moderátory DVTV, obléká Antonis. Děti stráví ve školce obvykle 2 nebo 3 roky. On do ní chodí dlouhých 23 let. Možná proto, že je kouzelná. V červnu se na natáčení do České televize vydá naposledy a o Vánocích se rozloučí velkou show v O2 aréně. Moderátor a dětský bavič Michal Nesvadba. Dobrý den, vítejte. Děkuji za pozvání, děkuji. Po školce čeká děti škola. Co čeká po kouzelné školce Michala Nesvadby? No, ten stupín je kvíš, by se dalo říct, ale ne, já si myslím, že se to celé ve mně obrátí a že začnu žít takový ten normální život. Podle mě normální život je takový, že si ráno dáte vínečko a pak přemýšlíte, co budete dělat. Tak to je ten stav ideál, ale takhle uvidíme. Takhle si myslíte, že žijí lidé v České republice, že se po probuzení rovnou prolíjí vínem? Nemyslím, ale můžu si to jakoby naplánovat. A rozhodně se jako chystám jako spíš zvolnit a dělat si projekty, na které se těším, na které nebyl nikdy čas, opravdu nikdy, a uvidíme. A taky samozřejmě se věnovat, a taková fráze, to asi možná hodně lidí říká, rodině a všem těm radostem kolem. A sám sobě. Především. Už jste ty poslední díly natočil, nebo vás to teprve čeká? Teprve mě to čeká a máte pravdu, že je tam takovej zádrhel menší, že ta kouzelná školka se vysílá v týdnu 5x. To znamená 5 různých dílů a ten poslední mi nejde napsat. To je takový jako zvláštní, jako opravdu ten poslední. Nemluvím o poslední kouzelné školce, což je celý ten týden, ale ten poslední, protože člověk má chuť tam strčet spoustu nějakých emocí, které cítí, a to najednou zase moc vrže. Takže se snažím nějak prokličkovat tím scénářem, ale trápí mě to. To je ta teoretická příprava, ale pak to musíte ještě natočit. Bojíte se toho posledního záběru? Posledního záběru. Toho se bojím, protože já jsem ten člověk, který si rád zapláče. Já, i když jsem viděl nějakou penaltu našeho týmu nebo v hokeji, nějaký nájezd, který rozhodl o všem a je starý třeba 10 let, tak já taky i potom pláču. Takže já se jako bojím, že mě to tak jakoby strhne do toho stavu. Ale na druhé straně bude to určitým způsobem osvobozující, ale pokud tam nějaká se zabude, tak bude to ta spravedlivá a dobře slaná. Když vás tak poslouchám, tak mám pocit, jako kdybyste se s kouzelnou školkou vlastně vůbec sloučit nechtěl. Tak čí to byl nápad? Ne, byl to můj nápad a ohlásil jsem ho v České televizi o rok dopředu. A nějak to jako ve mně jako uzrálo, aby se takhle rozhodl. Takže je to takovej nenucený nápad. Dokonce mě v televizi jakoby přesvědčovali, že by bylo docela vhodné, kdyby se tam 1-2x třeba v roce vrátil. Ale já jsem nic neslíbil, zvažuju to. Víte, tohle spíš jako mě dávají ty malí děti najevo. Teď zrovna jsem hrál ve Zlíně na festivalu a obejmul mě tam chlapeček, který se se mnou fotil v tu chvíli a říkal, že mě nepustí. Jako, že mě nepustí fyzicky teď a ani z té kouzelní školky. Tak to vás jako hodně naplňuje. Já chápu na jednu stranu tu radost z toho, že si vydechnete, že před vámi nebude takový ten bič neustálého psaní scénáře. Na druhou stranu, jak moc vám bude kouzelná školka chybět? Je to 23 let? Tak no, to jsem docela... dlouhá doba. No, to je hodně dlouhá doba. A ten drill, který byl, který ani za tou prací není vidět. Ten drill, asi to znáte i sama, mnoho mých kolegů obvykle. Já si tedy scénáře píšu a to není jako, že si sednete k papíru a máte to za 5 minut. To tak vůbec nefunguje. Naopak, když chcete být jakoby originální, tak se snažíte opravdu vymačkat ze sebe něco, co opravdu tam není. Musíte hledat inspiraci všude, možně v obchodech, venku, mezi lidma, po cestách. Ty střípky dávat dohromady. Takže najednou, když se zavřou ty dveře, tak to bude takový vzduchoprázdno chvilku, no. Ale ono to všechno stálo za to. Skutečně, jako na kouzelnou školku mám velké vzpomínky, krásné vzpomínky a i ty dospělí mi to teď dávají najevo. No, já se na to ptám i z toho důvodu, že když jste byl na rozhovoru pro DVTV v roce 2019, tak jste říkal, že postava Michala z kouzelné školky do vás pronikla natolik, že je patrná i na ulici nebo třeba v obchodě. Že prostě tak, jak se chováte v televizi, tak občas máte tendenci to stejné dělat mezi lidmi na veřejnosti. Neodejde tedy s vámi i kousek vašeho já? Ne.
to neodejde. No, to už, pro to věčné dítě? To už ten stroj tady, ten, který nějakým způsobem pořád stále hezky funguje, je už tak naučený a určitým směrem tak jakoby, jak se to říká? Hrajete? Jakože je vykloubený, nebo já nevím, jak to říct, že ta stylizace v tom těle je stálá, tak si myslím, že ta hravost ve mně zůstane i na pohled v tom pohybu. Je vůbec v televizi někdo, kdo se na kouzelné školce podílel tak dlouho jako vy, těch 23 let? Ale já myslím, že jo, že je to právě kolegyně Majda Rajfová. Ta teďko bude trhat rekordy, protože tam bude díl. Ale tak jakoby z toho, co já jako mám naposloucháno, tak hodně se vzpomíná na babičku, paní Havelkovou, která tam nebyla tak dlouho, ale zasáhla prostě ty dětské duše. No a já věřím, že i na mě, i na tu Majdu, i když by někdy v budoucnu třeba Majda opravdu skončila, že na nás budou vzpomínat, protože, jak říkáte, opakujeme to, 23 let je hodně dlouho. No a ještě přidám s dovolením další čísla, která jste nedávno spočítal a zveřejnil na svém Instagramu. Za těch 23 let jste napsal 1150 scénářů, které by vydali skoro na 70 celovečerních filmů. Když jste ta čísla spočítal, nezatočila se vám z nich hlava? No, to se mi zatočila hlava, ale ještě bych k tomu dodal, že z těch, řekněme, 70 celovečerních filmů by možná byly dva dobrý. Jo? To neznamená, že jako by se ty Oscaři hrnuli. Ale v každém případě jako... Já si myslím, a možná bychom to takhle mohli jakoby i říct, nebo já za sebe, že kdybychom ty scénáře opravdu postavili takhle nad sebe a složili je do té výšky, takže se dorovnají možná toho mýho krku a hlavy, že bych mohl říct, že když mě už přerostly, tak už dost, jako. Protože jich je opravdu moc, je to velké množství. I když je to, ten scénář má 7 minut, ale těch 7 minut, když se znásobí... No ještě mě samozřejmě zajímají rekvizity, protože vy jste známý tím, že si vozíte i na natáčení své vlastní rekvizity, které si vyrobíte. No. Kolik těch bylo? Nespočítal jste to taky? To především nezajímá moji ženu, protože... To je moje další otázka. Ano. Kde to skladujete? Ano. To, když slyší moje žena tu vyvíjící se lepenku, já vlastně modeluju nějaký ten předmět v mém pokoji, což je pokoj, díl na všechno dohromady, tak už jako tuší, že vzniká něco velkého a pak se to skutečně jakoby nosí domů, protože mi to líto, je to nějakým způsobem mé kus já, nějaké dílo. Takže je pravda, že toho mám strašně moc doma, mám to všude postrkaný, ale nikdy jsem se jakoby nerozhodl udělat nějakou výstavu nebo něco podobného, takže nevím, jaký bude osud všech těch rekvizit. Vy jste opravdu skoro žádnou rekvizitu nevyhodil? Stává se to při natáčení, protože jak je Česká televize veřejná, tak tam chodí se dívat i jaksi školy, dospěláci. A tam občas, když tam někoho vidím, že se tak upřímně na mě dívá, tak mu třeba věnuju nějakou věc. Ale vždycky to zvažuji. A je pravda, že jsem toho hodně málo vyhodil, abych byl diplomatický. Hodně málo.